Tak vás tady, děti, vítám na arciděkánství v Nepomuku. Fara, tak to je většinou budova, kde bydlí fara, v které se stará o bohoslužby v obci, ve městě. A fara bývá i větší, protože tam se i setkávají věřící, mají třeba společné setkání nebo někdy nějakou oslavu a tak dále. Ano. Tato naše fara je veliká, protože arciděkánství, to značí, že je taková větší fara, ano. A to je z důvodu toho, že se tady narodil jeden velký světec, vy ho znáte, svatý Jan Nepomucký. Ano, proto ta fara je tady taková významná, ano, větší a nazývá se arciděkanství. Tak ještě tady, ta fara je významná taky, protože tady bylo kdysi muzeum a to muzeum také bylo před 5 roky obnoveno, muzeum svatého Jana Nepomuckého, a to uvidíte taky, to je vlastně tady v té druhé části arciděkánství je udělané moderní muzeum k svatému Janu Nepomuckému. Ano, takže to uvidíte, ano. A co jsem tady já ještě udělal, tak jsem nedávno nahoře jsme tady udělali takový pěkný hudební sál, tam kdysi to bylo to původní muzeum, které bylo založeno v roce 1929 ještě páterem Strnadem. Takže vám ukážeme i to původní muzeum, které už ale neslouží jako muzeum, ale je to hudební sál. A uvidíte tam takové pěkné rokokové kamenné. Kolik by prostě, no já říkám, že bydlím jako na zámku 22 plus 2. No, takže 22 místnosti a dvě koupelny. No to se musí každý sám rozhodnout, víš, to musí v srdci ucítit, ano, že ho Bůh volá k tomu, aby sloužil lidem, sloužil Bohu, ano. A to se těžko dá nějak, to nemůžeš nikomu donutit, ano. Samozřejmě, může někteří říkat, ano, třeba maminka ho vychovávat a modlit se za to, aby její syn byl farářem a tak dále, že, ale nakonec každý se musí rozhodnout sám, každý má své povolání, ano. Nedá se to nikdy vnutit, musíš v srdci cítit to povolání vlastně a musíš cítit, že tě Bůh má rád a že tě posílá k těm lidem, aby si ukazoval cestu k Bohu. Bez toho by to nešlo. Byl jsem ve svaté zemi dvakrát, ano, a konkrétně i loni jsem byl na podzim, jsem byl v Jeruzalémě. Ano, je to pěkné a každému bych to přál, aby tam zajel, protože když tam najednou poznáš, že ta místa, o kterém píše Písmo svaté a o kterém se vypráví v Biblii, že to není nějaká legenda nebo to není nějaká pohádka, že to jsou skutečně místa, kde Pán Ježíš žil, kde se narodil a kde byl taky ukřižován. Ano? Takže je dobré si zajet do svaté země a přesvědčit se, že Bible mluví pravdu.